Hezké odpoledne, dámy a pánové, vítám vás v dnešní sváteční den na již tradičním shromáždění členů, příznivců a sympatizantů Strany svobodných občanů. Setkáváme se zde každoročně, abychom si připomněli výročí založení samostatného státu a abychom upozorňovali na nešvary, které se dějí stále v Evropské unii a abychom na to poukázali a upozornili hlasitě. Naše úvodní píseň dnešního setkání nám připomněla dobu, kdy jsme po třikráté stáli čestnou stráž před irskou ambasádou v době, kdy Evropská unie nutila Iry, aby řekli své ano v referendu. Tak funguje demokracie v Evropské unii. Jak všichni víte, Evropská unie zakázala další sérii žárovek po 100W žárovkách, které jsme v minulých letech vám rozdávali a kolem jdoucím, tak jsou to žárovky tentokrát 60W a my jsme si pro vás opět jich tady celou řadu připravili, takže můžete si je tady potom rozebrat a rozdávat kolem jdoucím, kteří o to projeví zájem. Tak jako každý rok, tak i dnes tady na tomto místě promluví celá řada řečníků. Já vám přeji, abyste společně s námi strávili zde příjemnou asi tak hodinku a kdo budete mít zájem po skončení tohoto setkání, můžete se přesunout do nedaleké restaurace, která se jmenuje Vysmátý zajíc v Michalské ulici číslo 13, kde můžeme pokračovat v diskuzích a debatách. Nyní si myslím, že na úvod je to již vše a já předám slovo panu předsedovi Strany svobodných občanů, panu Petru Machovi.